Dnes v číselné loterii Euromiliony za přítomnosti státního dozoru a notáře losujeme tato čísla. První osudí. 5. 16. 9. 22. 26. 30. A číslo 14. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z pěti. 4. Ve hře Eurošance je výherních následujících 5 čísel. Čtyři, sedm, dva, jedna a devět. Všem výhercům gratulujeme.